nám ten týden pěkně začíná. Minul jsem trambu z hory u Kravína. To jistě z co z dobrého pěstí. Vrazil jsem slípku, běhla mi do cesty. Já za to nemohl a ona taky ne. Dokloupl srdce, srdce nevinné. Brzdím makvíli guma u vozovku. Kráčím ve slepici v ruce pětistovku. Pan táta přibíhá, hrozí mi pěstí. Jednička, dvojka, v skutku jsem měl štěstí. Pro pána Jana, jak teď z toho ven? Pro pána Jana, jak teď z toho ven? 110, 120 a 135 jedu po okrese. Přemýšlím, za co mě pámbu asi trestce. Ujíždím prostoru, ujíždím čase. Ech, chuj, už v tom lítám zase. Vyhlížím značky, teď už turistické. Má zelenou a milice je lidské. A na gesto chlapské ještě v srdci zhrastím. A zadarmo povozím starou babku zhrastím. Ten týden začíná hezky. Sluníčko kroupy, mlha hromby blesky. Holky se koupou, kluci pasou krávy. Pošťáci na lyžích vezou dobré zprávy. A já jedu silnicí kolem cesty davy. Zvou mě, ať zaskočím na šále kávy. A ta slepička krabenatá leží tam bez hlavy. Co se někdy pokazil, to už neopraví. Co se někdy pokazil, to už neopraví.